Tak, dneska si ukážeme, jak se dělá zmrzlina jahodová. Takže, potřebujeme cukr, potřebujeme jogurt a potřebujeme samozřejmě jahody. Tak, už jsem si to tady předpřipravil. Doporučuji tento mixér, protože v tom zásuvném by se vám to nepomixovalo. Tady zasunutá. A díváme se, ježišmarjo. Proč zrovna teď mi to nejde, hele proč, hele proč. Přidám jogurt, když to máme takovouhle suchou sračku. Krásná zmrzlina.